Měl jsem dobrou práci, dokud mě šéf neobvinil z krádeže. Měl bych zavolat manželovi. Byl jsem na večírku a hladil si svého. Měl bych zavolat Marcelovi. Zdravím, já jsem Marcel Svoboda. Věděli jste, že máte svá práva? Ústava říká, že ano, a já také. Věřím, že dokud se neprokáže vaše vina, je každý muž, žena i dítě v této zemi nevinní. A proto za tebe bojuji. Volej Marcelovi.